Takže já vám přečtu teď to, co by při trošce dobrý vůle třeba mohlo být považováno za přednášku. No, já nevím, uvidíte sami. Je to rozbor básně. Pokaždé, když jsem se pokoušel někomu vyložit smysl svých básní, nebo ho dokonce sám pochopit, zneklidnilo mě zjištění, že téměř každá připouští jen jeden jediný výklad. A to ten, že její smysl je přinejmenším dvojí. Dovolte krátký příklad. Báseň Všeru ze sbírky Včerejší den, vydané Mladou frontou roku 1989, má i s názvem 10 veršů, z nichž prvních 5 je celkem srozumitelných. Všeru, okna se rozsvěcují, řezník stahuje roletu a v uličce nejisté kroky. Tyto verše vyjadřují asi toto. Je večer, stmívá se básník, třeba já, kráčí ulicí. Okna se rozsvěcují, řezník stahuje roletu a básník zaslechne z boční uličky nejisté kroky. A nyní přichází méně srozumitelná část básně. Včerejší ženy, poznáváte mne? Jsem to já? Jsem to ještě já, pane? Nejasný je hned první verš této části. Včerejší ženy. Je možno jej chápat buď jako pokračování posledního verše předešlé části, nejisté kroky včerejší ženy, z čehož by vyplývalo, že kroky, které básník zaslechl z boční uličky, byly kroky včerejší ženy, nebo jako oslovení včerejších žen, v kterémž to případě by význam dalších veršů, to je z závěru básně, byl takový. Básník se táže včerejších žen, zda ji poznávají, zda on básník je on básník, zda je to ještě on, kdo je on básník. K tomu však jakoby nepřiléhal poslední verš. Proč by básník oslovoval včerejší ženu pane? Jsou tu dvě vysvětlení. Buď je básník tak opilý, že považuje včerejší ženu za pána, nebo, což je pravděpodobnější, je včerejší žena dnes mužem. Včera paní, dnes pán. Nabízí se však i jiné řešení. Básník zaslechne z boční uličky nejisté kroky včerejší ženy, možná dnešního muže, a zároveň z jakéhosi důvodu obrátí mysl k Bohu. Pak by závěrečné 4 verše znamenaly toto. Básník se táže pána, to jest Boha, zda on, Bůh, poznává jeho básníka, zda on básník je ještě on básník. A poslední možnost? Básník se na svou současnou totožnost vyptává kolem jdoucího muže, stejně náhodného chodce, určitě někoho, s kým není důvěrně znám. Proto jej oslovuje pane. To vypadá dost pravděpodobně, stejně jako to, že se básník táže jen tak, z jakéhosi snad jen v tom okamžiku zjevného důvodu, jenž v zápětí nenávratně pomíjí. Co k tomu ještě dodat? Profesor Voborník v předmluvě ke své metodice básnických výkladů praví, že nemůžeme-li do básně vniknouti, je toho příčina buď v nás, v naší necvičenosti, nesoudnosti a nedostatku potřebných vědomostí, anebo v básni samé, nebo také v nepříznivém poměru nás, jakožto členů jisté společnosti, k básníkovi. To všechno, hlavně to poslední, je můj případ.